Tak schválně. Očkování zabírá počty nakažených zdravotníků a sociálních pracovníků klesly. Roste počet nakažených zdravotníků, aktuálně se z nemocí potýká 2840 z nich. Hele, tady tohleto se může zdát, že jsou titulky, které jdou totálně proti sobě. Jo? Jakože tady tenhle ten titulek říká, očkování je super, počty nakažených zdravotníků a sociálních pracovníků klesají. Tady tenhle ten titulek říká, že Počty nakažených zdravotníků z aktuál, aktuální nemocí stoupá. Tak si řeknete, ty jo, jak tyhle věci fungují? Ty fungují tak, že představme si nějaký graf, jo. Tady bude graf totálně označený, tady bude napsaný, tady bude čas, jo. Čas, jo. A tady bude počet zdravotních pracovníků, jo, nakažených covidem, Kof. jo. Tak, představme si to. Jo. Představme si takovýhle graf. Jo. A tady máme řekněme 6000, což bylo svýho času. 6000 máte. A tady máme momentální stav, který je 3000 zhruba, je to po 3000. A teďka si představíme, že jde čas jo. a tady to klesá a klesá, a klesá. A klesá. A tady to takhle stoupne. Jo. Vidíte, jak můžou být obě ty stanoviska <laughs> pravdivá, protože ano, celkově to klesá no, a pravděpodobně nadále bude klesat. No. Ale tady v tuhle situaci, tady v tomto konkrétním bodě, to zrovna stouplo. Toto je to je takový to typický, jak bavit se s těma lidma, co popírají ty, co popírají globální oteplování a ukážu vám graf, ve kterým je množství toho <laughs> množství ledu jo, a ukážu vám tenhle ten výsek prostě a řeknou, vidíte, množství ledu je prakticky statický, protože ono to, ono to vlastně neto, ono to se ob, jakože skončí a najednou se obnoví a skončí a tak a v tu chvíli je to úplně nádhera a všechno takhle věde to a zamlčí vám ten zbytek toho grafu jako kompletně. Jo. Což jako ten, aby bylo jasný, jo, tady v tomto případě tenhle ten, tenhle ten, ten nadpis toho, ten nadpis toho, že počet nakažených zdravotníků aktuálně jo, že, že že, roste, tak není to nepravdivá informace a není to jako úplně zavádějící, protože když si přečtete ten článek samotný, tak samozřejmě tam se zmiňuje, že momentálně díky tomu očkování je zásadní pokles těch nakažených zdravotníků, jenom se tady přihazuje, že právě v posledním týdnu ovšem došlo k jejich růstu. A v podstatě to znamenalo to, že to zůstávalo na podobných číslech, jako to bylo relativně minulej týden. Takže, co tohleto, co tohleto znamená, je, že jenom to upozorňuje na malou teďka odchylku, která nastala a že to znamená, že prostě je to trochu problematický. Je to, je to problém kvůli tomu, že evidentně se to šíří podstatně víc teďka mezi lidma, takže ačkoliv ten trend celkově klesá a bude klesat kvůli tomu očkování, tak stejně to množství těch nově nakažených to docela sabotuje. Jo, jako, že, že, ty, že, jak lidi se strašně rychle nakazují teďka, tak i přesto jako dokážou nám vychýlit ten celkový klesající graf. A to je vlastně ta informace, kterou ten článek přidáší. Problém je, když přečtete jenom tohle, no. Když přečtete tohle, tak to vypadá, vypadá podstatě negativně. Každopádně, Tady můžete přesně vidět, jako a tady máte lékaři, sestry a máte, to tady, máte tady ten graf jako znázorněný, teda 20. to je 2020. Tady, tady nastalo to klesání, když, když, přišla ty, když přišly ty super drakonické opatření. A následně, následně tady byly rozvolněný, začalo to, začalo to růst, začalo to růst, podobně jak my vidíme vlastně ten a ten graf, stejně. Tak začalo to růst, začalo, takže tady jsme, Tady, tady, je to vlastně v tom, v tom, růstu, a tady, je ten, tady je samozřejmě zase pokles kvůli opatřením, a teďka zase tady máme, teďka tady máme zase mírný růst. Jo, ale celkově, celkově si můžete všimnout, že to klesá podstatně víc než mezi ostatní jako populací. Protože kdybyste to srovnali tady, tak vidíte, že ty grafy jsou, že ty grafy jsou někde jinde. Očekávali bychom to tady a tady. no. Takže, takže skutečně, skutečně to má jako velký efekt. Ale stále, a to je ta důležitá věc, stále to odráží ten celkový růst a pokles. To znamená, že tady nám to roste a tady nám to klesá a tady nám to roste, tak to samozřejmě bude znamenat, že tady nám to teda klesá, a tady nám to roste, tady nám to klesá a tady nám to roste. Takhle to bude fungovat vždycky, nehledě na to, jak moc jako, jak ještě do té doby, než budou vlastně kompletně proočkovaný. Protože máte tady samozřejmě počet lidí, kteří nejsou proočkovaný a máte tady samozřejmě i počet lidí, který jako 94% je ta účinnost. To znamená, že určitý množství lidí se vždycky stejně nakazí. Takže jako tady tohle není něco, ně, něco, čeho bychom se měli obávat. Ve skutečnosti to skutečně znamená, skvělý, tohleto jsou skvělý čísla. Tohle je absolutně super, takhle by to jako mělo vypadat. Je to, je to skvělý. Je to skvělý, skvělý, skvělý. A ten článek zase tady v tomto případě jenom říká, že je to skvělý, jenom upozorňuje přesně na to, že čím víc lidí se nakazí, tím je větší šance, že se nakazejí i lidi, kteří jsou právě v tom zdravotnictví. Dále bych teda chtěl jako mluvit o tom, očkování možná bude probíhat úplně jinak, důvodem jsou mutace, a očkování možná bude probíhat úplně jinak, je krapet nadsazený titulek, ale jde o to, že možná by mohla přibýt třetí dávka. Jde vlastně o to, že Pfizer i Moderna v současné chvíli mluví o tom, že jejich vakcíny se zdají, že stále fungují i na, tu jeho africkou, na, ten jeho africký kmen, ale stále ho považují za docela nebezpečný a z toho důvodu pracují na nějaké vylepšené, skvělé, úžasné verzi. A pravděpodobně tahle ta nová úžasná vylepšená verze by mohla buď fungovat, jako že upgradeují tu druhou dávku, nebo upgradeují první a druhou dávku, upgradeují to víceméně celý, anebo že by prostě udělali takový DLCčko, takže buď můžete, buď můžete vydat update a potom následně lidi budou teda naočkovaný tím, naočkovaný, naočkovanou jenom tou nejnovější verzí, anebo můžou vydat DLC, ve který prakticky, protože hromada těch vakcín už je samozřejmě venku, takže to bude znamenat, že prostě vydají DLC na novou, na novou variaci. Je to takový jako váš update na tom, na antiviru. Ten samej, ten, samej, uh, ten samej princip. Takže by vydali teda DLC, které by byla třetí vakcinace. A třetí vakcinace uh, by následně se měla podstatně lépe postarat o tu jeho africkou verzi. Což, hej, super, skvělý. A zároveň důležitý tady fakt jako upozornit na to, že čím víc lidí je očkovaných, tím méně máme těch virů, to znamená, tím méně máme lidí, ve kterých se tvoří nové kmeny toho viru, to znamená, že tím, méně, tím menší je šance, že očkování se stane více jakože uh, méně, méně, efektivní. A takže čím víc lidí bude naočkovaných, tím lepší to je víceméně ze všech různých hledisek, což je super. A kdy bude DLC na Total War 3? Hele, teďka, mou chodem, teďka skutečně je oznámený dosíčko k tomu, který Kingdoms, ale a uh, tuším 10. března. Funguje na 94%. Další skvělá zpráva. Uh, jistě si pamatujete i z mého videa, i z mého videa na vakcíny, které jsem dělal na vědecké kladivo, a uh, tak si můžete pamatovat tu nejdůležitější zprávu, kterou jsem tam samozřejmě přednášel, a to je. Uh, můžete se kouknout na krásný graf, vědecké kladivo. A dáme si tady, jak mohla být vakcína oh, udělána rychle. Ano, samozřejmě, everything is a negotiation, sucking a dick is a negotiation, crossing a street is a negotiation. Tak, můžete si všimnout, jo, že tady máme, v tomto textu, je testování fáze 1, fáze 2, fáze 3, zhodnocení, produkce, vypuštění mezi lidi prakticky. No, tady dojde ke schválení. Zároveň, jak si můžete všimnout. A tady je fáze 4. To je fáze 4 testování probíhá až ve chvíli, kdy je vakcína vypuštěna mezi lidi. A Fáze 4 testování je právě to, čím může nejlépe projít Izrael, protože mají neuvěřitelně proočkovanou populaci a mohli tedy otestovat 1,2 milionu Izraelců, kteří byli pro o, proočkovaní a skutečně zjistili, že chrání před propuknutím příznaků s 94% účinností napříč věkovými skupinami. Takže. Napříč věkovými skupinami skutečně to funguje takhle efektivně a skutečně to funguje tak, jak my jsme chtěli. To znamená, mimochodem, jak si můžete všimnout. Uh, příznaky. Příznaky to je ta klíčová věc. Ty lidi se technicky za to nakazejí. A samozřejmě jsou schopni šířit ten virus do nějaké míry. Ale ta klíčová věc je ta, že čím, m, když mají když maj málo příznaků, tak to zároveň znamená, že ten virus toho viru je tam strašně málo v tom jejich těle. Jako oproti tomu, když vy se budete, když budete nakazený pořádně. To znamená, že když uh, oni dejchají, oni kejchají, oni slzí, nebo jakýmkoliv způsobem se může spíš no, slzí tolik ne, ale můžou se taky dostat do toho, ty, ty virový částice do oka. Uh, čím, když oni, když oni právě produkují tyhle ty sliny a kapénky a tak, tak mají podstatně menší virovou nálož, což znamená, že samotný přenos je podstatně komplikovanější od takového člověka. Což zase znamená, že je to mnohem lepší. No, šířit očkování jako nemoc. Ježíši. No. no, takže, ano, měli bychom rozšířit to očkování pořádně jako nemoc. Takže tohle to zase skvělá dobrá zpráva, a znamená to, jak jsem i říkal, čím více, čím více máte trati toho očkování, tím méně máte viru v sobě, tím méně máte šanci, že se ve vás vytvoří jiný kmen. Takže zase skvělá zpráva. Další skvělá zpráva, praktiční lékaři, kteří se zapojí do očkování, budou moci očkovat i lidi mladší 70 let, neznamená to, většina z, vás, z nás nebude očkovaná stále, protože o, jaký, le, o, jaké, o jaké lidi jde, jde o lidi, kteří mají nějaké problémy, podle ní mohou zdravotnická zařízení dělat už nyní a jsou to lidi, kteří mají prostě nějaký velký chronický problémy pod 70 let, u kterých je to vážně jako, že je dobrá šance, že by zabíral další místo na jibce. Z toho důvodu samozřejmě tyhle ty lidi mají absolutní prioritu. A poslední takováhle lékařská, krásně řekněme to covidově očkovací zpráva je vezmeme vám vakcíny, rohlík pomůže s distribucí pro 200 lékařů. Takže tady tohleto mladí praktici udělali združení, že budou dovážet právě vakcíny a dokonce by se do toho měly zapojit nějaké jiné doručovací služby. Ovšem, doručovací služby to neznamená, že to budou doručovat lidi z těch doručovacích služeb, ale například právě poskytnou, poskytnou auto nebo poskytnou cokoliv jiného, co můžou vlastně poskytnout, ale distribuci by měli dělat praktici stále. Je to kvůli tomu, že prostě s těma vakcínama by měli manipulovat pouze lidi, kteří jsou školení na to manipulovat se zdravotnickým materiálem, a ne náhodnej, náhodnej, člověk, který ho prostě seženou jako řidiče. Což jako v pořádku, myslím si, že jak by to mělo být. Zároveň se tím zajistí, že rohlík nebude sabotovat tyhle ty věci, protože, jak víme, tak rohlíku se vyplatí, že mají tu, že mají, že je pandemie, protože víc lidí nakupuje na rohlíku potom. Takže skoro, skoro, jsem si říkal, jako, že možná, možná, bych tady rozjížděl nějakou konspiraci, jaká, jaký je jejich, jejich, zájem. A pak mi bylo připomenuto, že to znamená, že, mal, že nemají tolik Ukrajinců, protože nemůže, že jsou zavřené hranice. Což ano, musí být pro ně velký problém. A, takže momentálně ze světa vakcín všechno, je, všechno vypadá skvěle. Dokonce Francie nám slíbila 100 000 kusů vakcíny, takže dobrá práce. jak, když bude, jak vidíte, když vypadáme Takhle úplně neuvěřitelně zoufalé a neschopně, tak se nad námi i ostatní lidi slitují. Není to super? Je to super. A samozřejmě, Gorilý Samec v Pražské Zoo byl, byl nakažen, tak vám tady aspoň ukážeme nejvíc sexy fotku tady, tady Richarda. Abyste si to užili úplně nakonec. A to je vše, přátelé.